Hádáte se starým mimo kameru. Tak, ahoj lidi, tady je Stáňa a vítám vás u dalšího videjka. Dneska tady máme takový netradiční prostředí, protože potřebuji natočit video a potřebuji vyřehlit. Tady mám dva košíky plný prádla. A nestíhám to, takže jsem to spojila. Budeme dneska odpovídat na otázky, co jste mi psali před x týdny na Instagram a já jsem se konečně dokopala do toho. Jak dlouho asi starým? Starým jsme 9 let skoro. No, pojď sem, pojď. Koukej, co tady máme. Koukej. No, starým jsme 9 let spolu a nějakých pár měsíců, takže už jsme jako docela dlouho spolu, začínali jsme ještě, když jsme byli děti, tady nic neměla, ani já jsem nic neměla, takže byli jsme takový malí, mladí studenti, kteří vůbec nevěděli, co je čeká. Chcete ještě jedno dítě? Nazdar dítě. Opatrně, ať nespadneš. Chceme ještě dítě? Jo, brať si brachku nebo segru. Ano, chceme ještě jedno dítě, ale jak všichni víte, tak jsem šla císařem, takže nám musí doktorka povolit, jestli všechno v pohodě, jestli se tý zle zažila, jestli prostě všechno v pohodě, tak hned jak to půjde, půjdeme na další dítě, takže malá A bude mít brášku nebo segru, doufám, že brášku. Na jaké koukáš youtubery? Já nevím, já jsem nějak moc času nikdy neměla koukat na youtubery, ani teď mě to nějak nebaví a prostě na žádné youtubery nekoukám. Koukám na sebe, když kontroluju video a to tak jediné a občas na Tareho, takže asi ty Market občas koukám na nějaké video a Ivan a to je asi všechno. Předtím jsem koukala na Vláďu, na tyto jeho takový ty animované videjka, to mě bavilo, do Čiča Artur a tak, teďkom na žádný. Jak se vám líbí v novém domově? V novém domě se nám líbí a akorát jsme se ještě nezvykli, jsme se ještě na všechno. Je to tady velké, je to úplně jiné než barák, už bytě, co jsme měli. Takže se ještě zvykáme. Ukážete malou a její jméno, všichni pak budou spokojeni a navíc, když tam dáváte půlku obličeje. My jsme řekli o videu, že nebudeme malou a ukazovat. Pomaly a ukázat obličej a neřekneme jméno. A pak se tady ze všeho všichni udělali strašný halo, že vy jste říkali, že nebudete ukazovat. Ne, my jsme říkali, že neukážeme jí celý obličej a že ne, nebudeme ukazovat vůbec. To je jedna věc a za druhé, až budete mít děti, tak pochopíte prostě, že to je takový rodičovský ochrana, opatření. Prostě nechtěli jsme malou A dávat na internet. Má už malá A nějaké oblíbené pohádky, u nás pořád jedou Netflix pohádky. Já se snažím malou A moc k televize nedávat, nepoužít jí pohádky a takové ty věci, nedávat jí ani telefon k ruce. To, co jste viděli, tady na videu, že tady koupil iPhone, je samozřejmě sranda. Ten iPhone, co tady koupil, mám teďkom, já to byl pro mě, to byla sranda, neberte všechno vážně. S tebou natáčet je taky zázrak. Sedni. Je to pejsek krásný, temperamentní, ale pozor, miluje dlouhý procházky. Občas se teda pustíme Bob a Bobek, nebo Bobek a Bob, nevím, co to je, ale to je takový jenom na, nevím, chvilka, prostě to máte takových 5-10 minut, co je v klidu a pak zase líta, takže jako není moc zvyklá na televizi, za to jsem strašně moc ráda, protože nechci učit dítě na televizi ani na telefony. Chci, aby se užívalo venku, četlo knížky, hrálo se s hračkama a s dětma. Takže zatím žádný pohádky oblíbení není. Jseš blbá? No, chytrá fakt nejsem. Neumím matiku, neumím jazyky, neumím fyziku, prostě strašně moc si neumím a asi ano, jsem blbá. Proč tak rychle rostou ty naši děti? Každý den, když se probudím, tak malá A je chytřejší, jiná, vypadá jinak, mají jiné rysy, je dospělejší, umí víc věci a úplně já si taky říkám, jako, že tak nějak rychle nám vyroste, že se nestihneme ani si pořádně užít a to jsme doma s ní furt. Takže takový rychle rostou, no. Je to, mrzí mě to a zároveň jsem šťastná, že prostě se vyvíjí, dospívá, ale prostě je to takový smutný, že tak rychle rostou, no. Ten dům máte koupený, ne, my ho máme na spolupráci, víš? Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu.
Kdybyste měli další dítě, jak by se jmenovalo, jinak tě strašně zbožňuji. Děkuju. Vůbec nevím, my jsme ani neviděli, jak se budeme mít malá A, protože jsme furt vybírali jména, myslím, že nějak do 4. dne před porodem, nebo prostě 4 dny před porodem jsme neviděli vůbec, jak pojmenovat malou a nějak se mi potom zdálo, prostě jsem řekla tak a bude se takhle jmenovat, takže vůbec nevím, netuším. A ani o tom zatím nepřemýšlím, protože těhotná nejsem, jsem jenom tlustá. Pojď sem. Ne. Ne. Takže ne. Ne. Sorry, Miki. Máme tady zlobidlo. Jaký je tvůj životní sen? Můj životní sen, co mě usplně, chtěla jsem mít šťastnou rodinu, dítě a baráček, takže můžu říct, že zatím se to splnilo, jinak můj životní sen teďko momentálně je, aby skončila tohleto období s koronou, aby jsme byli všichni zdraví a přežili jsme to v zdravým rozumu, aby jsme se z toho nezbláznili úplně všichni. Hádáte se starým mimo kameru? Samozřejmě, že se starým hádáme. Hádaj se každý normální pár, hádaj se vaši rodiče, hádaj se vaši kamarády, vaši příbuzní, všichni se hádají, protože prostě co člověk to názor, co člověk, tak mají jiný chutí, jiný požadavky a ne vždycky se na všechno shodneme starým a ano, prostě hádáme se, jako, ale to je normální, to ke vztahu patří, takže tak no. Ale jako dokonce jsme se párkrát rozešli, když jsme byli mladší, menší, asi před 6-5 lety jsme se rozešli, nebyli jsme rok spolu, takže tak no, jako ano, hádáme se, nejsme super hrdinky, které se nikdy nehádají. Máš s někým spolupráci? Jedině teď, s kým máme spolupráci jako dlouhodobě, tak je Malvik kvůli malý, pak máme co ještě spolupráce. Quickwash, to je úplně nejlepší spolupráce, kterou jsme mohli mít, to je prostě úplně úžasný. Pak máme takový jednorazové spolupráce, třeba jako jsou nějaké ty krémy na cululotidu a takové věci. Ale většinou, když je to nějaká spolupráce, co máme, tak vždycky se o tom dozvíte, vždycky to říkáme, že to je spolupráce a tak. Stalo se ti někdy, že by si byla v Bůštinu a potkala svého panouška? Za celou dobu, to je zajímavá otázka, celou dobu, co tam jezdím na Ukrajinu, to je vesnice, odkud pocházím, nebo prostě kde bydlím na Ukrajině, nikdy jsem nepotkala nikoho, až tenhle teďkom poprvé v letě, jak jsme byli na svatbě, jsme s mámou stali na náměstí a kytali jsme se sousedkou a najednou přijde se mnou holka, že by se se mnou chtěla vyfotit, ale řekla mi to prostě ukrajinsky a já koukám a teďkom do té hlavy šel, že co to chce, jako co, proč, jako prostě jak na mě nemluvili česky, že se chtěli dát fotku a tak to mi docela jako chvilku trvalo, než mi to došlo. A pak jsem se vyfotila, ale měli jste vidět, že všichni sousedky, babičky prostě, co jako tam stále koukali na mě a říkali, ježišmarja, co to je, jako kdo to je a tak. Takže jako byl to zajímavý zážitek. Ne, že ne, ale stalo mi se to poprvé a jednou, takže snad mi se to už víckrát nestane. Proč jste se přestěhovali hned po tom, co jste dokončili malé pokojíček? Protože jsme neviděli v tu dobu, kdy jsme rekonstruovali malý pokojíček, že se nám nabídne nějaká možnost se nastěhovat do baráku. Neplánovali jsme to tak, jako, nebo my jsme o tom přemýšleli, chtěli jsme se prostě koupit baráček nebo postavit, ale tato možnost se nám nabídla nějak strašně moc rychle. A my jsme ji využili, takže jsme v tu dobu vůbec, ale vůbec netušili, že budeme bydlet v baráku. Takže proto jsme udělali pokojíček malý a proto jsme tady bydlíme. Takže netušili jsme, že se budeme stěhovat, proto jsme to dělali. Jsi ráda, že máte zahradu? Ano, to je důvod, kvůli kterému jsem chtěla domeček, prostě zahrada. Můžete se zasadit okurky, můžete se zasadit rajčata. Máme docela poměrně velkou zahradu, takže máme kde co sázet a hlavně máte prostě svý posezení, takže v létě prostě nebo na jaře hezky se sednete sami nebo s kamarádem, nebo prostě tak s rodinou na zahradě a něco se upečete. Mala se může valet v čistý trávě, kde nejsou hovinka od psů, není to poblitý, poplývaný, prostě nechodí nepochcáný, prostě jako jo, máme tady kočky, které nám půl hravou a ty většinou sarou pod kýtkama, takže tak, no, nějakým písku a tak. A ano, jsem za to moc a moc ráda. Nevadí ti, že budeš muset více uklízet tak v velkým baráku?
No, když na to kouknete, tak ono jako jo, tady víc pokojů, ale my nahoře skoro vůbec nejsme. Tady se nahoře máme ložnice, takže se vyspíme, vysprchujeme a většinou dne trávíme dole nebo na zahradě. Takže tady uklidím jednou týdně, myslím nahoře, vysáju, vytřu práh, utřu podlahu, klasika, vyvětrám a tak dále. A v pohodě, dalších týden se nebo dva, podle toho prostě, jak často jsme nahoře, což se nestává, neuklízím. Dole uklízím dvakrát, třikrát do týdne, protože prostě kuchyň, obyvák, jsme tam častěji, tady mám dole pracovnu, takže tak a vůbec mi to nevadí, já mám ráda uklízení a hlavně, když máte dítě, tak uklízete pořád, i když je to malý byt nebo velký nebo jakýkoliv, prostě pořád uklízete, protože máte doma dítě, takže ne. Nevadíme to. Jak dlouho jsi bydla na Ukrajině? Na Ukrajině jsem bydla do svých 15 let, od 15 let, nebo v 15 jsme se odstěhovali, nebo rodiče nás odstěhovali s bráchou sem do Česka. Takže do 15 let jsem bydlela na Ukrajině a bylo to krásné, rada na to vzpomínám. Prožila jsem se svoji první lásku, která se jmenovala Taras taky. Ona to asi nějakou smůlu. No a měla jsem tam prostě kamarádky, které se časem postupně taky přestěhovaly do Česka kvůli rodičům a tak, takže bylo to krásný. Pak jsem se samozřejmě zažila období deprese a smutku tady v Česku, protože jsem se chtěla vrátit na Ukrajinu, ale rodiče mě nechtěli vrátit. A pak jsem se tady zvykla, zůstala jsem tady, takže máte smůlu, už se nikam neodstěhuju. Už začíná chodit malá A, nám právě včera, v 2. listopadu, můj táta měla rozdíl 2. listopadu, udělala nám první sama 5 krůčků a pořád se o to snažila, takže myslím, že za do roka bude nám chodit jak nic. Zubu máme teda plnou pusu, máme 18 zubů, takže zajímavý to s ní je moc rychlá, šikovná a rychle se učí a prostě úplně vyspělá mi přijde, že takhle prostě nějaká rychlá, jako je rychliček malinký. Budete na malou A mluvit i ukrajinsky? Ano, já na ní mluvím ukrajinsky pořád, rodiče moje mluví na ní ukrajinsky pořád, tady ho tam je to takový složitý, oni sami neumí pořádně ani ukrajinské, ani české, takže tam taková hatla matilka. Pak brácha s ní taky se snaží mluvit jak česky, tak ukrajinsky, tady s ní mluví jenom česky, aby prostě viděla, znala, dobře uměla česky, aby uměla ukrajinsky a až trošku dospěje a bude vnímat ten svět jinak, než vnímá teď, tak určitě budeme se koukat na pohádky v angličtině, protože já je anglicky nenaučím, já anglicky neumím, já jsem se učila celý život rusky a jako málo co jsem pobrala anglicky, takže je moc toho nenaučím. Kde jsi se seznámila s starým a proč zrovna on a ne nějaký jiný? Já jak jsem se přestěhovala do Česka, tak mě dali do třídy, kam zrovna chodil tady, takže jsem se seznámila tam s starým, protože byl samozřejmě jediný Ukrajinec ve třídě, v tu dobu moc tolik ukrajinských dětí ve školách nebylo, takže to bylo takový seznámení s starým. A prostě se dali dohromady, protože tady a můj brácha se v tu dobu docela bavili spolu, takže tady mě někde potkal na ulici a prostě se mu líbila. Chtěl mě poznat, tak napsal mi mu brachovi, ať nás seznámí, ať mě přivede k němu domů na nějaké to posezení a tak. Což brácha udělal a nějak jsme se starým takhle dali dohromady, seznámili jsme se, prostě začali jsme se bavit víc a tak. Takže tak, no, jsme se seznámili a proč zrovna on, nevím, já si myslím, že každý z nás má na světě nějakou svoji polovičku, kterou potká, nepotká, nevím, když to potká, tak je to skvělé, když člověk nepotká svoji druhou půlku, tak je to strašně smutný a prostě myslím si, že takhle se to mělo stát a mám být starý. I po tom, co jsem se s ním prošla, nemyslete si, že starý mi taky jednoduchý vztah, ne, tady je strašně složitý člověk, má složitou povahu, je takový roztrhaný, dělá milion věci najednou, na nějaké věci zapomíná, řekni ti to, tak prostě jednu věc třeba třikrát jinak a jako, jo, prostě těžký vztah to mám starým, takže tak, ale prostě nevím, cítím, že nějak musím být s ním a není to kvůli penězem, protože když jsme spolu začínali, tak tady neměl ani skoro tisícovku v kapse, takže ne. Není to tím, je to prostě tím, že s tím člověkem jíme dobře, i když se hádáme, to prostě je to jako moje druhá půlka, takže tak, proto jsem starým. Kdy už řeknete, jak se malá jmenuje, nebo nevím, proč zakrýváte obličej, když už ji každý pozná? Zase, jméno nevíme, kdy zveřejníme. A ano,
občas prostě přes stříhaní videí nebo instastoryček nebo tak uteče obličej malý a bohužel nejde úplně prostě zkontrolovat všechno, všimnout se všechno, prkat se nám stalo, že i mimo stříhači, i tady jeho stříhači uteklo jméno, obličej, kousíček a tak, ale dítě roste, dítě se pořád vyvíjí, dítě nech ten stativ, dítě se pořád vyvíjí, takže po každý má jiný. Takže proto zakrývám obličeje a proč nechceme zveřejňovat, protože nevím, prostě u nás třeba na okolí malé děti se moc ani neukazují, protože prostě je to takový, je to ochrana před takový ty teďko babský hřešičky, ale před zlýma duchama, zlýma zlou atmosférou, energii. Malé děti se třeba do roka, do dvou neukazují některý, takže možná to mám takový v sobě někde zamontovaný, že prostě nechci, aby to dítě bylo takhle prostě otevřený všemu světu, akorát jak jsme starým známější nebo slavnější, nebo co to má, co jsme. Je to takový prostě mateřská ochrana především zlým. Proto jsem nechtěla odhalovat hned malou a nevím. Uvidíme, kdy to zveřejníme, jestli vůbec zveřejníme. A ano, samozřejmě, že když začne chodit do školky, tak je každý poznám podle přejmění. Ale v toto, když začne chodit do školky, tak já i tady pro ty děti, pro ty stejně věkovou kategorii, jak je naša malá a my, o nás nebudou vůbec vidět, my pro ně budeme nic a vy teď, co nás koukáte, máte nás rádi a tak už budete dospělejší, budete mít jiné starosti, budete zařizovat svůj život a nestarat se o nějakou malou a někdy, kdy před x lety to byla, prostě to už bude úplně jiný, proto takhle teď ochráníme malé dítě. Malá a mi tady furt posouvá objektiv a kameru, tak snad z toho videa něco vyjde. Dost rodiny se to dozvěděli jako první. Tím slečna myslí asi, že se dozvěděl jako první, když jsem byla těhotná. Na to video se můžete podívat na mým kanále, Ano, jsem těhotná se jmenuje, a tam oznamujeme svým blízkým, že čekáme starý miminko. Takže jsem o tom dozvěděl úplně první můj brácha, který jako, jeho reakce můžete vidět v tom videu. Byl jako první, který se o tom dozvěděl a úplně byl šťastný, že bude strejda. Či byl nápad se přestěhovat? Tím, jak jsem chtěla mít zahradu a domeček a prostě prostředí bezpečný, kde bude malá a moc běhat v klidu a nebudu muset se o ní bát. To byl můj nápad. Ale tady mu se strašně moc líbila taky ta myšlenka, že malá a bude v pořádku a nebude nikdy v bezpečí, nebo v nebezpečí, spíš takhle. Tak nějak jsme s tím souhlasili obě dva, ale pak, jak přišla to možnost koupit barák, tak tady hned okamžitě prostě zareagoval a já jsem skoro o tom ani nevěděla, že budeme pořizovat barák, já jsem byla na moment v tu dobu na kempu a jenom tady přijel k týdnu a řekl, máme barák, tady máš klíče. Až přijde z Katary kempu, tak se tam nastěhujeme, akorát jsme nepočítali, že všichni práce na baráku se budou dělat tak dlouho, takže jsme se nastěhovali až v září. Tohle byla poslední otázečka v dnešním videjku. A já bych vám chtěla říct jednu věc. Nebuďte na sebe zlí, nebuďte na ostatní zlí, nebuďte mezi sebou zlí, protože prostě žijeme jenom jednou a tady nám a ta zlost nám neprospívá. Nekecejme do toho, proč mi do toho kecáš? No, rozhazala tady všude kávu. No, takže prostě mějte se rádi, přeji vám hodně sil a zdraví a všechno, co si přejete, hlavně vzhledem na tu situaci, tohle nouzové stav, úplně z toho už hrabe, už to nevím ani mluvit, jak mluvím pořád sama s sebou. No. A furt říkám no a ne, tolikrát jsem v životě neřekla ne, jak za tyhle poslední měsíc. A náš merch si můžete koupit na www.angiedomuji.cz, tady máme nový trička s ňufičkem. Takový černý, máme zelený, oranžový, myslím, nebo červený a černý. A v letě se uvidíme na Tarikempu, pokud všechno dopadne dobře a korona skončí. Prostě zbali svý švaky paky a řekli si, že prostě už tady nechce být a odjede. Tak se v letě uvidíme na Tarikempu, budu tam zase děkovědouci, bude tam malá a ňufik, tady Ivan, prostě všichni, co znáte už z minulých let, někdo bude novinkej. Čerstvý maso do pekla satání. Ano, přesně.
Ja sa s vama loučím, nestrácajte ponožky, pozdravujte mámu, jak bežek, Tári a dajte si kafe, jak bežek Ivan, co říká brácha, no, neviem, co říká brácha, čo z obrovu střeba.